Automotoklub Mohelnice ve spolupráci s Agenas týmem Javorník uspořádal v Mohelnici druhý závod seriálu Mistrovství České republiky v Truck Trial. Trial patří mezi divácky nejatraktivnějším disciplínám. Je svým charakterem obdobou motocyklových šlapačkových soutěží. Trialové závody nejsou závody na plný plyn. Nejde totiž o rychlost, ale závody aut v abnormálně náročném terénu na pokraji technických možností vozů, popírajících fyzikální zákony. Slavnostnímu zahájení závodu předcházelo vystoupení mohelnických roztleskávaček, které zatancovaly na tóny Truck Trialové hymny. Než se rozjedou auta do soutěžních sekcí, je potřeba rozdělit rozhodčí a také naplnit žaludky diváků. Když už jede, každý Flandra šťastně přede. Tyhle auta to jsou třídy, ne každý je může řídit. Prototypy to jsou fára, nebudou se s ničím párat. A Unimog to je auto, neudělá jen tak salto. Pěkně to bodují, když projedem všechny sekce, s námi se radují. Kopečky to pro nás není, my chcem velký haldy, ať si na nich můžem hezky protahovat valdy. Tatrou převrátíme, není z toho hned krát. My jsme kluci trialoví, máme rádi strandu, vždycky budem spolu držet tuhle super bandu.